nás vletěli, byl to těžký potom volna, bylo to opravdu těžké, ale nehráli jsme vůbec naši hru, snažili jsme se, ale nehráli jsme vůbec naši hru a já myslím, že to rozhodlo, ale potom jsme si něco řekli v kabině a začali jsme hrát opět jako tým, to, v čem je naše největší síla a bohužel to nevyšlo. No. Myslím si, že to ještě není ztracené, teda, že to zkusíte? Já věřil, že to můžeme vyhrát, ale bohužel v finále byli šťastnější a dali ten gol navíc. Polevili trošku, nebo to byste se zlepšili, jak jste stíhali? Vypadali, že už si myslí, že to rozhodnuté? Já nevím, já myslím, že my jsme začali hrát konečně, to nebylo vůbec naše hra tu první třetinu, začali jsme hrát konečně to, co umíme jako tým, začali jsme hodně střílet, bruslit a myslím, že s tím měli velký problém, ale bohužel v tom prodloužení taky jsme měli spoustu šancí, kde jsme mohli vyhrát a bohužel z protiútoku nám pak dali gól a vyhráli. Cítíš, že jste měli navíc? Já myslím, že určitě. Já myslím, že jsme tady jeli s tím, že budeme mít nějaké medaile, že o to budeme bojovat. Bohužel to nevyšlo, no, ale tak co se dá dělat, tak je hokej. Přišli, že třeba někteří hráči, co hráli dlouho, teďka baráž nebo skvěl, to už neměli třeba tolik sil, že to nesplnili to všechno. Já myslím, že celá sezona pro všechny byla těžká, všichni hráli hodně zápasů, tady užil každý na 110% a snažil se úplně ze všech sil. Já myslím, že víc jsme do toho už teď dát nemohli od té druhé třetiny, že už jsme byli opravdu zmeli na krev a bohužel to nevyšlo. Co ty v budoucnost, budeš na Zlíně nebo nebudeš? Tak to se ještě uvidí, teď nad tím nechci nějak přemýšlet, teď uvidíme, jak to bude a všechno se uvidí až, nevím. Jasně, ale co by si přál, nebo zkusit to v Americe, když to bude? Já vůbec nevím, já ve Zlíně je výborné prostředí, hraju tam hodně, dávám hodně prostoru od trenéru. To se všechno ale uvidí. Na mě to není a uvidíme. Ty se cítíš, když přijdeš z extra ligy, tak mezi vrstevníky, hraješ se tady líp třeba, nebo cítíš se silnější? Je to prostě náš ročník, já se tady cítím výborně v té kabině, protože jsme všichni stejně staří a známe se už hodně dlouho. Je to výborná parta, ale je to, nejde to nějak porovnávat, ta extra liga a ten juniorský hokej tady. Prostě v extra lize tam s chlapama hrajeme a tam je poslouchám a všechno, beru si od nich ty zkušenosti, dávají mi různé rady a tady prostě už musíme hrát to, co umíme a prostě je to tady úplně jiné než chlape. Ještě co bych řekl k těm Finům, oni vypadají jako individuálně hodně silní, že to taky mají dobrý ročník zase. Mají výborný ročník, ale já myslím, že jsme mohli v pohodě porazit, my máme taky výborný ročník, ale bohužel to prostě nevyšlo a asi zase, nevím jestli zaslouženě, ale asi v té skupině se jim dařilo opravdu, ale nevím, no, tak byli šťastnější. No. Dneska ještě zůstáváte tady nebo už jdeš domů? To všechno uvidíme, ještě jsme se o tom nějak nebavili, takže uvidíme. Jo, děkujeme moc. Díky.